Ale rezervované dla těžťovej pojezd betonové. Já vás ještě jednou srdečně vítám na palubě lodi krásného a hlavného nástřiska Tánek mrtva. Historii svět máte a tak víte, co nás čeká. Ten katastrofa. Tak, parametr ježorka. Ježorko je štučného původu, je 534 metrů nad hladinou moře, dluhost ježorka je 300 metrů, maximální širokost až 25 metrů a maximální hlebokost až 300 centimetrů. Dobře, že to nevídat znavodčemná ta voda, ale... Tak ještě jedno ostřežení. V případě katastrofy, ten, kdo umí plývat, vyskakuje vpravo. Paně napravo, pánovi nalevo. No a je to dlatego, abyste se ve vodě vzájemně nepřeškáželi. No a my už tady vpravo budeme míjet náš druhý port, Port Singapur. Tam budete vyšadat ježeli, doplněme. A čeká vás tu poza portem krásných romantických 300 schodů do góry. Na konci krematorium. No, v portě už náš kolejný statek Costa Concordia a její kapitán Francesco Schettino. Ahoj! Jak se máte? Dobře. Náš kapitán je trocha crazy, že jo? Tak se píšte testamenty. A máte zlaté zemby, takže ty oddáte kapitánovi. A nemá svojich? A tady vpravo na tom dřevě možno vidět tabličku, že voda nie do pitia. Ovšem voda v našem ježurku Tu máš vyspy zaraz. má bardzo magičnou moc. Kdo se tylko jednou napije, będzie běgat do kýbla celou. Můžete vzít do butelek jako prezent, dát si do kávy, když je oferta voda zdarma. No a před námi vpravo už ochránce našeho jezírka, vodník Šuvarek, ale pozor, velmi nervózní typ. Má červené oči, boku celý den fajčí marihuanu. Večky na tonové už mu přetékají. No a předu kolejná jeho dobrá žena Božena. Božena ráda má červený nos a nebeské oči od polského denaturátu. Ten malý tam předu, to je jejich syn Pepíček, má jednou kopotci, jednou po matce. Tu máš vyspę. No a ten pařez tady vpravo, ta drbačský Pinokio, ale nemá nosa, bo mu ho pera neogredla, aby nezlámal. Hned za ním gůra jagodová, máme tu jagody z pomeranče. No a vlevo už výspy havajské a naše tancerka hula hula banga banga. Původně jsme tu měli 3 tancerky, ale ty 2 už jsou v Německu na autostrádě. No a ten malý ostrovek, to je výspa Krásnoludku, ale nemá smrtný bojem, bola zima. Schovali do Biedronky. Jaka wyspa duża. Bunga, bunga. No rzeczywiście wyspa. To jest Dubaj. No, tak a vepředu vlevo centrum řízení našeho ježurka, hlava direktora. Vyglądá jak Jožin z Bážen před Biedronkou. Jožin z Bážen. Známe Jožin z Bážen? Známe. Zaspíváme. Jožin z Bážen. No super, máme tu Celine Dion na stavu. No, pomalu připlouváme do
kritického místa našeho rejsu. Před námi místo katastrofy. Fajne to płynięcie. Tak mi wyglądało, że myślałam, że takie straszne i co to takie... Zaraz koniec będzie. Co to za płynięcie? Będziemy się obracać i... Jak będziemy zawracać zaraz będzie. No wrócić się my będziemy musieli górce. Naprawdę? Nie. On nie musi. On będzie na początku. Tak, a hned pravou komí z rozkotaného Titaniku a ręka Leonarda DiCapria. Ręka, tu, ręka. DiCaprio. Komiks z Titanica i... Leonardo DiCaprio ręka. Taki żużlowiec. Etka, to Titanic. To jest Titanic. Nie wróciłaś go. No. On dla Kate też. Tak, uwaga, będzie katastrofa. Atencjon, Koniec. Tak, a protože jsme na konci našeho rejsu, proszę vysedat. To już poleciało. Zrobíme obrat statku, já vás poprosím, všichni vstaneme, otočíme se do kapitána a Siadamy odwrotnie. Tak. Teraz tu. Ostatní będą prosimy. Aha, tutaj. Tak, a tady vpravo na té skále Piranha skalní. Tak. To ważne gdzie. Już obróciliśmy się. Nie ma potrzeby do wracania. Tak, naše jezírko je evropský unikát. V zimě nikdy nezamrzá. Napadá někoho, dlačego nikdy nezaměrzá? Procenty ma. To bychom vypili. Nevím. Co? No nie ma wody, spuszczać. To dlatego. Ja też tak umiem. No, jest to dlatego, bo w listopadzie spuszczamy. Ale co spuszczamy? Čapujeme do butelek, odvážíme do Biedronky. Na Moravě mají slivovicu a my tutaj fajnou adržbajskou sračkovicu. Tak a my vplouváme do kanálu La Manche. Tady vlevo máme zlatou rybku, ta vám spelní Žičaně. Pod drzewem. A tutaj uwaga, Bombardino Krokodilo. Więcej było. Ja nie strachuję, jak prawdziwie jest. Tak a tady vpravo na té skále botanická čekavost. Kořen toho smrku roste do góry. Konarfonie. To panowie patrzcie. No a Ja patrzę na tą szczelinę. roste do góry. Bo jest tam zakopaná nebeská tabletka. A nahoře butelka s vodkou. Woda z jeziorka nie pomoże, a co dopiero tabletki. Diabeł na drzewie. Červené dřevo vpravo, to je naše ďábelská ošměrnica. Je taká futurističná, že moderná. No a my proplouváme nad Eurotunelem a budeme opouštět kanál La Manche. Vlevo nám svítí latárně a červeně, bo Smurfy měli včera diskotéku. A uwaga, tutaj Kaczyński na wakacjach. Pływają. A gdzie ma kota? Kaczyński tu. Tak, máte někdo chorobę mořské?
Nie? My si tu zrobíme hezky mácky obrub. Zkoušíme kamizelky ránkové. Ještě umíte plývač. Potopíme Titanika. Ja w środku, ale mi nie wesoło. Komu nie wesoło? Wymiotować za burtę można, jak gdzie? A my pomalu cyklováme do našeho safari. Tady nahoře můžete vidět hlavu malpy, gorily, šimpanzíny, My już te małpy znamy, nie wciskaj. Nagadała nam tu pani. No a hnedka za ní, tutaj, dupa slonia bez ogonia. Tu bardziej uwierzę. Dubče też. Tak je. Je to tu nejdelší slon, tu má tylek, tam je hlava stromu. Plouváme do portu Singapur, připravte si pasporty, będzie celná kontrola, alkohol, cigarety, narkotiky do kapitána. Wszystko mamy! A máme tady taký zvyčaj, pánové vyšadají vlevo, kobiety vpravo. Też tak myślę. No, tutaj na té skále ostatná atrakcia našeho rejsu, jeżeli se vám podobalo moje gadanie, můžete tutaj žurčit kapitánovi na bimber, jeżeli chcete. Tak já vám děkuji za pozornost, uvaga, teď to trošku drcne, ještě sedíme. Co chce prašám? Ostre hamowanie było. Łańcuchy założyć, zacumować. Teraz idziemy na... Tak, a můžeme vyšadat. Já vám přeji milé dny a